Ahoj, tady je Radžiš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u karetního vhledu. Já se vám s něčím přiznám, jo. Já už tady sedím nějakou dobu a říkám jsem si, mi se tak nechce pracovat při pátku. Ale mně se tak nechce pracovat při pátku. A i když karty velmi rád vykládám, tak opravdu se mi dneska nechtělo vůbec spustit kameru. Říkal jsem si, odkládám to, jak to jenom jde. Ale už jsem tady. Už jsem tady, mám tady připravený karty na karetní vhled a v karetním vhledu se poprvé potkáváme takhle tváří v tvář, takže já jsem zvědavý, jak to vlastně bude fungovat. Tak doufám, že jste měli větší nadšení, když jste šli do práce než já. Možná, že a já teď právě cítím, že když to točím, tak je krátce předpoledne. Možná, že cítím únavu vás všech, možná, že už se těšíte všichni na víkend a teď si to pustíte večer a budete si říkat, jo, jo, přesně tak jsem se cítila v poledne. Už jsem chtěla být doma. No, já jsem doma. Je to stejný, přátelé. Je to stejný. Ježišmarja. Tak my jsme se snad pustili do toho výkonu, veď to máme za sebou pro tenhle týden. Tak jo. Jeminkote. Oh, mě bolí tváře. Už jsem se tak dlouho nenasmál. Aspoň ne při práci. Ježišmarja. Ježišmarja. Yeah. No jo, opravdu, úplně mě bolej tváře. A to jsem se, jo, včera jsem se smál večer, koukal jsem na seriál Ruky historien Kuhuria na Netflixu. A já se u něj vždycky tak nasmiju. Yeah. Tak, první karta. Z pěti mi chodí, takže první z pěti. A máme tady kartu vzpomínka. A vytáhneme si druhou. Rovnou je tady naskládáme, holky. A druhá je... vina. Třetí... božské plány. Předtím jsem to asi neukázal. Čtvrtá už tady leze. Soucit. A poslední, tak teda k ním. Hvězdná rodina. Takže jsme si je tady takhle vyskládali a já snad, abych se takhle ještě trošku jako šoupnul si myslím. Myslím si, že to tam tak nějak bude. A vy už to vidíte, já si na to tady naladím. No, pojďme si to přečíst. Mně chodí přečíst si teď horní řádek. Jo? Dobrá rada nad zlato, matčina prsa, nápad z hůry, zevnitř ven, tichá dohoda. Tak, dobrá rada nad zlato a matčina prsa mi říká, že máme teď víc naslouchat tomu, co nám říká matka. Neznamená to, že bychom se měli řídit tím, co říká, ale někde tam je blištivý diamant, který já mám vzít a mám ho použít pro ten svůj život. Nápad z hůry mi totiž říká, s tím spojeno dostaneš nějaký nápad. Takže to není, že by nám matka měla dát nějakou moudrou radu, spíš na nás vysype 10 dobrých rad a my si budeme říkat, co to mělo být, jako. A přičemž, když se naladíme na matčina prsa, představuje to nějakou prvotní důvěru a představuje to nějakou bezpodmínečnou lásku dítěte k matce. Naopak mi to chodí tentokrát. A já díky tomu, že přijímám svou matku bez výhrad, můžu dostat nápad z hůry a ten mě povede k tomu, že dám něco zevnitř ven. To znamená, bude to něco ohledně mého vnitřního procesu, co budu muset dát ven. A jinak, hodí mi říct jinak, budu dodržovat tu tichou dohodu.
že tichá dohoda za obvyklých okolností je něco trošku jiného. Tady mi chodí, že já dám něco zevnitř ven, abych neudržoval s někým tichou dohodu, kterou vlastně nezastávám. Možná, že matka dodá odvahu. Tak, spodní řádek mi chodí přečíst. Vzpomínka, vina, božské plány, soucit, hvězdná rodina. No, tady pod tím mi trošku chodí něco na způsob, že mám uloženou v sobě vzpomínku, která není příliš příjemná, která obsahuje část té viny. Možná je to vzpomínka na to, jak jsem byl v dětství z něčeho obviňovaný a podobně. Zvláštní jako obrazy z dětství nám někdy vyvstanou, nebo si říkáme, proč zrovna tahle jedna konkrétní vzpomínka se nám tam tak drží, proč zrovna tahle jedna. Zrovna včera jsem si to říkal, něco mi tady vyplynulo, říkám, bože můj, proč zrovna tahle obsedantní myšlenka se mi tady teď vrací z toho dětství, proč zrovna tahle. A teď, kdybych se měl vzpomenout, no tak jako vůbec, přátelé, že nám některý materiál jako vyplouvají v průběhu. Nicméně ta vzpomínka není příjemná, ale je to v božském plánu, aby nám ta myšlenka přišla na mysl. A soucit a hvězdná rodina, to je něco o tom, že teď už díky té zkušenosti, kterou jsem prožil, můžu být víc soucitný ve skupině lidí, ve které jsem. A tady máme zmíněnou hvězdnou rodinu. To znamená, nemusí to být původní rodina, ale díky tomu, že jsem prožil nějakou zkušenost v dětství, která nebyla úplně OK, možná ji teď prožívám jak přes kopírák ve své hvězdné rodině, mi umožňuje vnímat rozdíl, že něco jiného je, když ta zkušenost jde od krve a něco jiného je, když ta zkušenost přichází od hvězd. Jo, ne jakoby z rodinného pouta, toho pokrevního, ale když jde z toho duchovního. A jaký rozdíl je v tom energetickém nastavení té vzpomínky, ku příkladu. Jo? Že ta vzpomínka pro vás může být hodně trýznivá, ale třeba hvězdná rodina vám uštědří lekci, která očistí tu původní vzpomínku. Něco ve smyslu, to jsem netušil, že mě to od hvězdné rodiny může bolet ještě víc a může mě to přijít ještě víc zatěžkávající než od mé původní. Že to je jakoby velmi silná zkušenost. Že spoustu duchovních lidí se nachází v hvězdných rodinách. Jo, jsou takový ty galaktický sestry, galaktičtí bratři, což je v pořádku, ale pak přijde určitá fáze, která je má jakoby vrátit zpátky k té původní rodině, aby tam bylo čisto, aby se tam ten stůl jako, řekněme, poskládal svátečně, jo, že vlastně se na něm porovnají vzpomínky, jako kdybychom chystali talíř na štědrovečerní stůl. Jsou zajímavý postřehy, teda musím říct, těch karec a to, co chodí a vůbec. A něco jako, aby hvězdná rodina nebyla únikem, jo? Tak třeba teď jsem ve čtvrtečním dopise psal o Endralnu s Avalonovi, jo? Což je jakoby moje inkarnační jméno. To je moje vědomí hvězdného původu, ale neznamená to, že bych tím popíral svoji pozemskou existenci. A vlastně, když to tady povídám, tak si uvědomuju, jaká silná zkušenost to pro vás bude, když vám hvězdná rodina uštědří políček. Ale není, myslím, to zlé, jako že by to bylo na schvál. Spíš se to bude dít. A zřejmě to, o čem jsem hovořil předtím, o té dobré radě nad zlato, možná si uvědomíte, jak dobrou radu jste vlastně od své matky kdysi dostali a jak jste ji podcenili. Teď ji možná pochopíte z jiného levelu, řekněme to takhle, z jiného levelu. No dobrá, dobrá, dobrá. A já se budu těšit po víkendu. Tak jo, mějte se krásně, užijte si ho. Pa, pa, pa.